Krutý, no. Ale a tam je ty to, kotle. ta sloka, a pak je tam to, proč mám se s někým hrát, a to je... Tak jo. Víš jo, tak jo. Tak ještě jedna? Jo. Jo, ty to žereš, ty vole. Je tam ještě jedna třeba. Ty jo, tady je. Asi možná dám taky, ježišku. Si vem, když tak toho Big Shocka, jestli chceš. Big Shluka? Šluka. Jo, děkuji moc. Malý věci.